Až dcera zjistí, že táta není Bůh, ale kluk, co hraje se s míčem na nártu. Až to dcera zjistí, snad mu odpustí, že chtěl stvořit tebe, že chtěl pro tě nebe, že taky občas ztratí sebe i jako muž. A jestli dcery rodí se pro otce, ze srdce prosím tě, tati, už se snaž. Už to není já tě potřebuju, ale tati, kde tě mám a kde máš vztah se sebou sám a se mnou. Tati, je ti 50, ještě můžeš vším se stát, vším tím, čím jsem já, co ty jsi chtěl kdy být a nikdy z toho nedosáh. Změň ten děj. Nezahoď svůj život pro jeden krach a strach z lásky mý mámy, kterou jsi nikdy neměl. Vím, že jsi v duši zlomenej, ale koukej se, prosím tě, chvíli na mě. A tak, jak říkával si ty mě, v dětském pokojíčku se slzama na krajíčku, já vím, že to máš těžký, ale musíš to vydržet, tati. Já už jsem zatím. A ty, buď prosím taky, už nejsme v minulosti dění. Ten vlak neujel ti, tati. Ten vlak měl jenom zpoždění.